Ahoj, děti! Na straně nadepsané rlm 2 v prvním cvičení se ještě podíváme na jedno interaktivní cvičení. Tak prosím, řekněte mi, co je na obrázku. Uh -huh. A nyní mi to nadiktujte po slabikách, toto slovo. Vl. C. Výborně. Takže se vždycky podívejte na obrázek a po slabikách mi ho diktujte. Já budu hledat slabiky. Je jich tady hodně. Tak, co to říkáte? Dr. Žák. Poslouchám. K. Pr. Tady je. Hrnec. Tady, podívejte se nahoru, to je sr. A kde máme nec? Tady. Nec. Startovní číslo. O. Sm. cestovní. Ků. A kde pak to máme? Ků. f Hromádky na zahrádce dělá kr. Tek. Upleteme svetr a vememe si na to ano, vlnu. Takže vl na. Hrníček ne, tohle je velký, je velký. Hr, nek. A ah, pozor, to je ta naše. Hr, kač, ka. Tady to máme napsáno. Su Kr. Teplý. Sve Tr. Tento strom se jmenuje vr. Ba. A tady máme. Me. A Agátka nás chválí. Výborně. Náročná slova. Abyste mě dokázali správně diktovat, aby jsme ta slova správně složili. Děkuju.